Jo, dámy a pánové, já jsem Dominátor, vítám vás u dalšího videa a dneska jsem původně chtěl tady si stavit základnu, respektive takhle. Baráček bude normálně ze dřeva a z teče, nejspíš to udělám v příštím dílu, to budu dělat, takže baráček bude ze dřeva a z teče, protože se mi to takhle líbí víc než z kamene, možná to do budoucna pak předělám. Nicméně hradby a brány budou určitě z kamene, ale na to se v dnešním dne nepodíváme. Jinak nabilo mi sem dylo mezi tím, co jsem tady avkoval, a všichni se na ní seběhli, takže pecka. Budu to muset určitě znova. Nicméně, když poletíme tímto směrem, tak tady máme Rexe level 150. Sice se mi tady úplně ochočovat nechce, jelikož to tu není úplně bezpečný. Jinak jsou ty bobrové, takže třeba se nám povede odpad nějakého bobra. Nicméně, měl bych mít sebou všechno, co potřebuju. Kromě teda primeatu. A jinak mám tady všechny věci na tamovačku. Mám tady i věci na uspání. Měl by mi stačit 70 čipek, takže mám jich 114 plus dvě pušky. A já tu teda rychle tu tamovačku postavím. Mám tady nějaký narkotika a biotoxin. Kurva, narkotika jsem nechal doma. Nevadí, když tak pozbírám nějaký narkoberis. Neřešíme. Teďka momentálně, protože na to není čas. A tamhle je mikroraptor. Takže toho se chce zbavit. Protože to je dobrá svině. Kolik vydrží? Ty vole, jsem myslel, že mě sejme, vole. To, tam byl druhej? Jo, no tady to není úplně příjemný místo. Jo, to jsem hezky, jo. Takhle dopředu jsem střílel. Já chci sundat, protože nechci, aby tady po mně šel pak, nebo potom tam. Zase nechci strefit toho Dimorphodona. Ty vole, pojď. Trevo, dobrý. Dobrý. Původně jsem tady tak nějak jenom tak oblítal, koukal jsem, jak se ochočuje Acrocanthosaurus. Je to zajímavý taming, ale toho si ochočíme někde příště. Hele, tebe úplně ochočovat nechci, i když level 130 dobré, viď? Teďka to tu musím takhle udělat. Do prdele. Rychle to zvednout, než se to zase do hejzlu, další. Nevadí. Zvednout. A zvednout, pecka. Tady udělám třeba tajty a uděláme to třeba tři vysoký, jelikož dvě si myslím, že Rex přeleze. Ale já si myslím, že tady to by Rex měl vyjít. Jo, já to proběhnu, takže takhle dobrý. Jo, tamhle ještě Tech Rex, OK, to je co za level. 24, dobře, takže toho zrušíme. Já zruším teda tady toho Tech Rexe. Dobrý. Ty daři, ty taky no. Dobré. A já musím teďka zabít ty Bronty, protože oni po něm půjdou, že jo. OK. Další premít. Ty 124 není dobrý. A rychle to obletět takhle, ať nejde sem mezi ty šutry. Tak a teďka hlavně, ať nestratí zájem. Ano, přesně do toho šutru. WTF? Ty vole, já jsem přistál na Baryonyx, ani o tom nevím, ty vole. Hej, nechceš... Kamo, já odletím, vole, protože ten Baryonyx jde do něj. Ať se o něj postará. No to ty vole, to je v prdeli tady fakt. Už mám nervy, vole. Protože, no ty vole, ten Rex už je krvavý, ty vole. Hej, vyser se na mě, já sejme toho Baryonyxe se do píšťalky. Vole, seš úplně... dement. Nezabil, vole, jenže teď, vole... teď ho zkus ochočovat, vole, když... No hele, můžu se ho navíc do TT, že jo? Nechal tam, ať se vyhluje, on aspoň nebude pouštět do nějakých velkých akcí, podívejte se na něj, vole. On jde po tady tomu pterovi, ty vole. Nebyle, no, pojď po mně, no. Takže, zatím jdeme. Ano, Arží, teď se musíš přiletět, veď. Vyběhne to, vyběhne, dobrý. Tak co, vyjde to? Vyjde. Yes, hele, lidi, je tam. Bomba. Já počkám tady, až se vyhluje, aby se teďka podíval, jak je na tom, jenže to není úplně asi dobrý nápad, protože mi asi... Já musím až takhle k němu blízko, to je úplně na hovno. Má málo, no. Jo, hele, mi to ukáže takhle dobrý. Ty vole, no, jako je moc nemá, no. No, ale nechám ho tady. Myslím si, že k němu nic nevběhne. On taky na nic nemůže, takže má prostor se vyhýlovat. A já teda počkám, až se trošku hýlne a pak se na to vrhnem, no. Takhle, já můžu teoreticky si to můžu spočítat. Když jedna tady ta šipka mu dá za kolik? Za 26. A potřebuje jich 70, to znamená 70 x 26 je 1820, takže já počkám, až bude mít třeba ty 3000 HP, protože teďka má nějakých 1700, takže to by nedal, no.
No, takže má 2852 HP. Takže já si myslím, že bychom asi na to mohli jít. Uvidíme. A půjdu spíš teda takhle k vodě, než tam. Tady na mě si myslím, že nic moc na to nepřijde. A asi vám se hodím timelapse, protože to bude zase na nějak dlouho. Tak lidi, spí. Chuha, nebylo to zase tak dlouho. Nicméně, dám ti tam ten biotoxin, který by mu měl přidávat. To bohužel ty šipky z biotoxinu ještě vyrábět nemůžu. To je škoda. Krpaně, prajmíc se mi zkazil, takže já zaletím tady něco zabít. Doufám, že se tu naspawnovala nějaká jiná další havěť. Ano, raptoři tamhle. Který by ale mohl ten kengeru někam odlákat. A já mám level do hmotnosti určitě, minimálně 500 hmotnost chci mít. Takže mu tady všechno ten prémí, co mám, plus nějaký obyčejný maso, to jsem nechtěl. A ukaž. Dám tě to tam, všechno. Myslím, že ten biotok se možná ani nebude potřeba, 13%, 20%, ok. Bylo to 7 hezky. Tak to mi to kecá, vole, jestliže ti prémí dá 7. Jo, jasně, dobrý, vlastně už vím. Já to mám totiž na telefon nastavený podle jurského světa ještě, kde je to 5x zrychlený. Tudíž jasně, no, takže bude potřeba víc, no, ale i tak. O to se vám až bude nahoře, nebo až bude potřeba poslední kousnutí. Lidi, hele, Rex ještě není nahoře úplně, ale tamhle ti obří sloni, jak mají tykli dolů, to jsou taký parchanti. Já jsem věděl, že jsou tady v tom modu, protože jsem si že ho podíval na YouTube, jaký všichni dynové jsou tady v tom modu. Ale ty vole, to jsou taký parchanti, týpek mě normálně omráčil stejně jako mikroraptor a schodil mě z dyna. To jsem myslel, že byl znát taky nevyverně a jako ty vole, já jsem doufal, že budou prostě pasivní, víte co, že nebudou se prostě starat a oni vole do vás jdou prostě bomby. Vy se přižijete a oni prostě už po vás jdou, to jsou fakt jako svině, já jsem myslel, že budu třeba jako mamuti nebo tak, prostě pohodáři, ale ono ne. Takže to je jen takovej tip, jo, pokud máte taky tady ten mod, tak na ně bacha, jo, jako jsou nebezpeční. Chodně, co to je za levely? Předpokládám, že ten s tím plamenem bude největší, ne, není, ok, jo, stopade. Já jsem myslel, ten, co má to, ten plamen u sebe, že bude, že prostě alfa, že, a je, že je největší. Že to je jako u Allosauru. Už. Jo, hele, už zařval, vidíte to? Zařval a tím mě teďka sundalo z toho zvířete. Tady by to nemuselo být špatný na bydlení, tyjo. Tady to docela taký
blbě přístupný, právě že tady se dá vyjít jenom jednou cestou jakoby a tady druhou. Ale není to tomu hezký, hlavně tu rostou šutry a... What? Jinak kdyby se ptali, kde jsem vzal biotoxin, když nemám nic do vody. Prostě že jo, tady se takhle nacházejí ty... Nebo ne tady, ale tam u mě jsou prostě ty meduzy, takže já tam vždycky takhle střelím tu guli a ona to hitne. A nebo zabije, pak pomalu letím nad tou vodou. No a jak letím nad tou vodou pomalu, tak je vytěžím. Nicméně já si tady trošku najím tady bobulí, i tak už mi došlo maso. Dámy a pánové, je nahoře. Fuh. Jako pár rexů už jsem ochočil, ale stejně z toho má Čech vždycky obrovskou radost. 7700 HP je za mě asi v pohodě, nevím. 1764 výdrž, 1779 damage, no, uvidíme. Nicméně, já tě vemu teda do kryopodu, mám jsem sešel biotoxin. Vemu si tě do kryopodu a musím tady tu tamovačku bohužel zrušit, jelikož jeden týpek tady na serveru už dostal ban kvůli tomu, že tady nechával tamovačky všude a i přesto, že Brumba ho napomenul, tak furt v tom pokračoval, neposlech, takže dostal ban a Brumbo řekl, že jestli nějakou prostě uvidí, takže automaticky ban. A to já fakt jako nechci. Dobrý, můžu jen tak teda ty vano, ale jsem mega happy, že se to povedlo. Ach, krasavec, no jo. Nicméně, tady seš. Doufám, že na ní mám teda věci. Ne, to mi chybí. Vlákno, tak se jsem čekal něco jiného spíš. Já sedlo maso už se ani opíkat nebudu, jelikož zase půjdu, takže dotočím video a půjdu. Půjdu volat Tomasem, jelikož jsem se optal já na hleďáky, tak mi to tak nějak vysvětlí, jelikož jsem neschopnej dement. Tomasi, jestli tady na to video koukáš, jelikož vím, že mi říkal, že kouká na moje videa a že ho série baví, takže moc děkuji. Každopádně, jestli na tohle koukáš, což doufám, že jo, tak děkuji ti za tvoji ochotu a tady máš ode mě jeden řev. Tak, paráda. Vyzkoušíme, jaký má damage, teda ještě než to ukončíme. 206, OK. To by šlo. S tím se dá pracovat. A dám ti to do damage. No a konečně mám nějakýho pořádnýho dena. Jasně, máme tu vyvernu, jenže ta vyverna je od Brumby, že jo, ta není prakticky jakoby mnou získaná, ale konečně máme tady nějakýho krasavce. Já se s vámi rozloučím tady na tom krasavci nebo krasavice, teďka nevím. Krasavice, mě čeště ochočují samý samice. Nicméně, pokud vás napadne nějaký fakt jakože drsný jméno, tak budu rád, když jí vymyslíte nějaký parádní jméno. A já doufám, že se vám tady ta epizoda líbila, pokud to dejte like, pokud nedejte dislike, budu až mé videa budete sdílet, moc mi to pomůže, když dáte zvoneček, odběr, nějaký pěkný koment napíšete. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, do té doby se mějte parádně a zatím čau.